Ty, Marč, jsi připravený na pokračování, nic neříkej. Už mě to moc nebaví, ale prý je výborný pořád hovory do ruky. Tam se říká, že písemnosti jsou živé a plné energie. Hlavně, ať to nepřipomíná můj život. Hele, co jsem našla? Je to staré rádio. A co kdybychom si ho dnes večer pustili a něco si poslechli? Tak něco nalaď, začínám myslet. Událost, která byla doprovázena ostudou. Dobrý večer, dospěláci, přerušujeme vysílání, abychom vám přinesli zvláštní reportáž. Dnešní program se nazývá... Zále vaše tajnosti. Nuda, nalaď toho s tou ostudou. Šerif Wiggum hraje tvrďáka, ale zajímavější je to, že doma chodí v kombiné. Jo. No a co? To přece není zakázané. Obávám se, že ano, šéf. A učitelka Krab Applová krade zásoby ze školní jídelny. O, Edno, je to pravda? Nevzdálej, já si svůj tás odnesu. A teď přijde na řadu pan Homer Simpson. Víte o tom, že pojídá zbytky z Flandersových popelnic? Oh, Homer!